souboji pohlaví jsme rozděleni na dva tábory, kdo to má horší, když přijde na bolest. Na jedné straně mají ženy za úkol dostat věc o velikosti melounu otvorem velikosti mince, na druhé straně muži protestují, že i sebemenší náraz do jejich slabiny může zcela vyřadit. Co tedy bolí více, porod nebo kopnutí do rozkroku? Než začneme, po internetu koluje fáma, podle níž lidské tělo snese až 45 del jednotek bolesti a přesto matka během porodu cítí až 57 del jednotek bolesti, což prý odpovídá zlomení 20 kostí najednou. Tvrzení pak pokračuje tím, že kopnutí do rozkroku přináší více než 9000 del bolesti. Nehledě na absurdní logiku, že obě tyto události mohou překonat údajnou lidskou hranici, ve skutečnosti používá jednotku bolesti del, která vůbec neexistuje. Existuje jednotka bolesti, která byla kdysi vymyšlena a nazývá se dol, z latinského slova pro bolest dolor, ale o tom si povíme později. Abychom mohli tuto otázku skutečně posoudit, musíme nejprve pochopit, co je to bolest, a to není snadný úkol. V těle existuje skupina specializovaných nervových buněk zvaných nociceptory, které reagují na bolest. Na rozdíl od ostatních nervů, které ochotně vedou signál v reakci na běžný dotyk nebo teplotu, nociceptory zareagují až při překročení určitého prahu bolesti. Některé z těchto nociceptorů zareagují rychle a vysílají signály do míchy a mozku, které vyvolávají ostrou a přesně lokalizovanou bolest, což vám umožňuje rychle reagovat například v případě ohrožení. Jiná nervová vlákna přenášejí bolest pomaleji a jsou zodpovědná za dlouhotrvající tupou, špatně lokalizovatelnou bolest. U mužů jsou varlata vnitřními orgány, které migrovaly z břišní dutiny. Některé vnitřní orgány, jako jsou játra, nebolí, ale jiné, například varlata, jsou pokryty mnoha nociceptory, takže jsou extrémně citlivá. Konec konců jejich pohoda je nesmírně důležitá. Kromě toho jsou varlata napojena na mnoho nervů v břišní dutině, stejně jako bloudivý nerv, který je přímo napojen na mozkové centrum zvracení, a to je důvod, proč se při zásahu bolest šíří po celém břiše. Skutečnost, že varlata mají minimální ochranu, jen posiluje doprovodné příznaky nevolnosti, zvýšeného krevního tlaku, srdeční frekvence a pocení. Ale ne tak rychle, pánové. I když porod nemusí čelit přímému zásahu žádného vnitřního orgánu, mechanické roztážení děložní oblasti rovněž spouští nociceptory a způsobuje stejný druh viscerální bolesti. Vezměte také v úvahu, že v průběhu evoluce se ženské lidské boky zmenšovaly, zatímco hlavy dětí se zvětšovaly. A to nemluvím o tom, že porod trvá v průměru 8 hodin a mísí se s nevolností, únavou a bolestí. K tomu všemu se při porodu zvyšuje napětí a natažení svalů a tkání kolem rodidel, což vytváří v jem ostré a lokalizované bolesti. Dobře, takže obojí samozřejmě bolí a má spoustu mechanických podnětů, které vysílají signály do mozkových center bolesti. Ale tady to začíná být složité, protože bolest není jen fyzickou reakcí, ale spíše částečně vnímaným nebo subjektivním zážitkem. To znamená, že každý jednotlivec vnímá bolest trochu jiným způsobem. A to nejen mezi jednotlivci, ale v závislosti na vaší náladě, bdělosti nebo dokonce předchozích zkušenostech na vás může bolest působit odlišně. Právě z tohoto důvodu tolik pokusů o objektivní měření bolesti selhalo, včetně systému DOL, o kterém jsme se zmínili dříve. Zajímavé je, že téměř 80% osob po amputaci horní končetiny zažívá fenomén známý jako fantomová bolest končetiny. To znamená, že pociťují bolest v končetině, která tam již není. A přestože mechanismu této bolesti rozumíme jen málo, je zřejmé, že neexistuje žádný konkrétní vstup, který by tuto reakci vyvolal, a přesto tyto osoby cítí reálnou bolest. Bolest jako taková není podnětem, je to zkušenost, která je pro každého jiná. Abychom tuto záhadu na závěr rozlouskli, je třeba říci, že oba případy, a to jak porod, tak i úder do varlat, mohou pekelně bolet. Zhrnuto a podtrženo, při tolika proměnných, které je třeba vzít v úvahu, nejsme schopni konstatovat, co může bolet více, a pohybujeme se někde okolo remízy. V některých případech může muž zažívat větší bolest než jeho žena a naopak. Hlavní rozdíl je v tom, že jeden má za následek narození dítěte, zatímco druhý potenciálně vede ke snížení šance na jeho narození.
Pokud se ti video líbilo, budeme rádi, když nám dáš palec nahoru, budeš ho sdílet mezi své přátele a přihlásíš odběr našemu kanálu. Tak už nepřijdeš o nic důležitého. A pokud naši tvorbu chceš podpořit například pozváním na kávu, najdeš nás na Patreonu. Velmi si tvé podpory vážíme.